Máme takovéhle zadání. Máme rozepsat proces multiplikace dodatečné investice ve výši 810, přičemž máme předpokládat, že mezní sklon k úsporám se rovná 2/3. A potom také ještě máme určit celkový důchodtvorný účinek dodatečné investice. Tak, pojďme teda nejdřív na tu první věc. Jinak řečeno, to první věc znamená, když máme rozepsat ten proces multiplikace, že máme prostě doplnit tuhle tu tabulku. Jo, tady jednotlivé hodnoty. Takže pojďme na to. O co jde? Prvotní je, že přijde do ekonomiky investice za 810 korun. Co to znamená? No, že v tom prvním období se investice změní o 810 korun. V tuhle chvíli úspory se nemění o nic, spotřeba taky ne a vládní výdaj na nákup statku a služeb G taky o nic. Těch 810 korun, ta investice, pokud představuje výši 810 korun, tak můžeme říct, že se prostě za 810 vystavila, nebo respektive postavila například továrna. To znamená, že ta továrna představuje ten produkt, který se vyprodukoval. Ano, to znamená, investice jsou součástí produktu. Takže když se investice změnily o 810, tak i produkt se musel změnit o 810. Protože i továrna je svým způsobem vyprodukována, postavena. Tak, to bychom měli první takzvané výdajové kolo. Ano, tomuhle se říká takzvaná výdajová kola. První, druhé, třetí, čtvrté, páté. Tak, co se stane dál? Za těchto 810 korun se postavila nějaká továrna. Co to teď bude znamenat? No, že když ta továrna stála postavit 810 korun, tak těchto 810 korun se zaplatilo komu? No, těm pracovníkům, co tu továrnu stavěli. To znamená, těch 810 korun přišlo normálně lidem, pracovníkům. No a ty pracovníci mají mezní sklon k úsporám 2/3. To znamená, že oni, když tady budeme mít úspory a tady na té straně si dáme takhle spotřebu. To znamená, že oni ten svůj důchod, to, co vydělali, těch 810 korun, které dostali na těch mzdách, rozdělí na úspory, to jsou 2/3, a na spotřebu, to je ta zbylá 1/3. Takže 2/3 jdou na úspory. To znamená, že to je nějakých 540 korun. Ano, to znamená 2/3 krát 810 je 540 a zbytek je nějakých 270. Tak, zase doplňme to tady do naší tabulky. Co to znamená? 540 jsou úspory, to znamená, to je tady. Ano, už máme druhé výdajové kolo. Tak, tady máme spotřebu. Ta je o 270 se změnila. Investice, ty už jsou teď v tom druhém výdajovém kole za nulu, že jo? Vládní výdaje se taky nezměnily. A změna produktu je o kolik? No, na změnu produktu má vliv pouze tato spotřeba, že jo? Jo, protože lidi tohleto se rozhodli dát na spotřebu, to znamená, vzali 270 korun, šli do supermarketu a tam nakoupili jídlo. No a to jídlo pochopitelně musel někdo vyrobit, vyprodukovat. To znamená, těch 270 se nám promítne, těle 270 se nám promítne do změny produktu. Ano? Tady. Tak, a teď se jede zase znova, úplně stejně. Těch 270 ty lidi utratili v supermarketu. Co se s těmi penězmi bude dít? No, těch 270 dostanou ty prodávající v tom supermarketu, že jo? Takže opět ty prodávající v tom supermarketu 2/3 dají na úspory, 1/3 dají na spotřebu. Takže na úspory půjdou 2/3, to znamená 180, a zbytek, to znamená 90 korun, půjde na spotřebu. Zase 180 jsou tedy úspory, ano, 90 zase spotřeba, investice, o těch jsme tady nemluvili, takže nic, vládní výdaje, opět nic. No a zase, jaké to číslo se nám promítne do produktu? No pochopitelně zase ta spotřeba těch 90. Jo, protože ty pokladní, že jo, vzali těch 90 korun a rozhodli se, že je spotřebují, tak šli do jiného supermarketu a zase si koupili třeba jídlo nebo cigarety, jo, to už je jedno. Prostě nějaký produkt, který zase musel být vyprodukovaný. Spotřeba 90, produkt 90. Tak a jedeme zase znova. Těhle těch 90, pokud se utratili třeba za cigarety, tak ten prodejce cigaret dostal 90 korun. No a těch 90 zase rozdělí 2/3, půjdou takhle na úspory a 1/3 na spotřebu. To znamená 90 krát 2/3 a vyjdou nám úspory, což je 60. 90 krát 1/3 je 30.
Opět 60 jsou tedy. 60 jsou úspory, spotřeba je 30, to máme tady, investice, o těch jsme zase nemluvili, vládní výdaje taky jsme nemluvili, takže zase se nám těch 30 promítne do produktu. Bude i ten prodavač, že jo, když se rozhodne utratit 30 korun, tak zase někam půjde a zase těch 30 korun utratí za nějaký produkt. Jo? A jedeme. Poslední kolo nás ještě zajímá. Zase těch 30 korun ten prodavač těch cigaret někde utratil a zase to dostal nějaký ten prodavač, co mu něco prodal. No, pokud prodejce cigaret si šel koupit rohlíky, tak prostě prodavač rohlíků dostal 30 korun, že jo? No a ten prodavač těch rohlíků to zase rozdělí 2/3 na úspory, 1/3 na spotřebu. To znamená, 2/3 jdou na úspory, což je 20, a 1/3, 10 korun jde na spotřebu. Zase doplníme, to znamená 20 jsou úspory, takže tady, 10 je spotřeba, takže tady, změna investic 0, změna G 0. Tak a zase, co se nám promítne tady do toho, no pochopitelně zase ta spotřeba těch 10. Tak, jo, proč těch 10? Protože těch 10 se ten člověk rozhodl zase spotřebovat ten prodejce rohlíku, takže zase šel a nakoupil za to nějaký produkt. Jo, ty úspory ty šly do banky, takže s těma nepočítáme. Jo, v tomhle případě. Tak. No a teďkon v podstatě, o co ještě jde? Tak, teďkon jde ještě o to, že tenhle příklad on se dá chápat trošku jinak, by se taky dalo říct. Je to způsobený tím, že my můžeme předpokládat, jo, tím, nebo respektive to, že úspory se v užitých případech rovnají investicím. To je ve takzvaném dvou sektoru. Jo, všimněte si, že tady máme ještě nějaký vládní výdaj, se kterými jsme prakticky vůbec nepočítali. Jo? Takže otázkou je, proč v tom zadání prostě ten sloupec je. Jo? Musím říct, že sám prostě nevím, proč tam vůbec je. Jo? Myslím si, že prostě tam se nic vyplňovat nebude. To znamená, když se u toho odmyslíme vládu, jo, tak v podstatě nám zbyde dvou sektor. Ve dvou sektoru můžeme předpokládat, že úspory se rovnají investicím. Jinak řečeno, jo, že i když se tadyhle prostě úspory změní o 540, tak bychom mohli říct, že i investice se změní o 540. Když úspory o 180, tak investice o 180. Když úspory o 60, to je to, co nacpu do banky, tak firmy si z té banky můžou těch 60 půjčit a můžou je investovat. A tady 20, zase se nacpe do banky, to jsou ty úspory. No a firmy si můžou 20 půjčit zase na investice. Takže teoreticky bychom tady mohli taky doplnit 540, 180, 60, 20. Jo? Ale myslím si, že když je to doplněný takhle, tak taky se proti tomu nedá víceméně nic namítat. Tak, to bylo jenom takové upozornění, kde opravdu občas ty příklady jdou chápat různě, což si bohužel řada vyučujících vůbec neuvědomuje a potom studenti mají pochopitelně problém to vypočítat. Tak, teď je ještě otázka, že máme ještě druhý úkol, to znamená vypočítat celkový důchodotvorný účinek té dodatečné investice. Viděli jsme, že tadyhle jsme udělali pět výdajových kol a tadyhle se takhle změnil produkt. Když jsme to nasčítali, to znamená, když to sečteme, tyhle ty čísla, tak dostáváme nějakých 1210. Jo? Tak, jenže tadyhle pochopíme, bychom mohli pokračovat dál. Zase z 10, 2/3 na úspory, 1/3 na spotřebu, tady zase z toho čísla zase 2/3 na úspory, 1/3 na spotřebu a tak dále. To znamená, kolik by celkem byl teda ten produkt, kdybychom to takhle šli pořád dál, až k nule. No to vypočítáme pomocí takzvaného multiplikátoru. Co to znamená? To znamená, že v tomhle případě multiplikátor má tvar 1 lomeno 1 minus c krát změna těch investic. Jo, když tam dosadíme, tak 1 lomeno 1 minus. A kolik je c? No, c je mezní sklon ke spotřebě. Bacha, že tady máme mezní sklon k úsporám. Platí, že c, když sečteme tady mezní sklon ke spotřebě a mezní sklon k úsporám, tak dostáváme celkem jedničku, to znamená tohleto, mezní sklon k spotřebě plus mezní sklon k úsporám se rovná jedné. To znamená, pokud mezní sklon k úsporám je 2/3, tak C musí být 1/3. Krát a změna investice je 810, to je původní. No a když to teda nějakým způsobem vypočítáme, tak by nám mělo být 1215. Jo, takže produkt se celkem změní, když jsme takhle pokračovali dál. Tadyhle ještě, jo, takhle pořád dál. Tak bychom tady dostali 1215. Jo? Takže tohle to byly vlastně ta jednotlivá výdajová kola,
Říkám, tady je skutečně otázka, jestli sem napsat, jo, ty investice, že se rovnají úsporám takhle, jo, nebo jsem prostě nacpat nuly, jo. Já osobně bych tam teda napsal nuly, protože s investicemi jsme prostě nepočítali. A potom, jo, všimněte si, že my jsme říkali, že když si odmyslíme tady ty vládní výdaje, tak to v podstatě je dvou sektor, že jo, firmy, domácnosti a žádná vláda. Jo, což se nám vlastně projevuje i tady, jo. Vidíte, že tohle je multiplikátor pro dvousektorovou ekonomiku, kde multiplikátor pro tří sektor vypadá takhle, jo. Ještě jsou tam ty daně, jo. Ale ty my nemáme zadaný, takže proč s tím počítat, že jo. Jo, takže žádný daně jsme neměli, tadyhle nám to taky neovlivnilo, takže můžeme prakticky říct, že jsme počítali příklad na dvousektorovou ekonomiku.